pozice šéftrenéra hodnotím podzim našich přípravek jako velice vydařený. Ve všech jak soutěžích, které hrajeme na okresní, tak krajské úrovni předvádí naši kluci velice výborné jakoby výkony, jsou technicky i pohybově velice dobře připraveni, takže to, co jsem viděl, a je to vlastně výsledek práce těch našich trenérů a třeba i toho doplňkového všestranného pohybového tréninku, který jsme tam pro starší přípravky dali, tak vypadáme velice dobře. Neřešíme vůbec jako výsledky, jestli vyhráváme nebo prohráváme, protože i z toho důvodu máme třeba některé kategorie posunutý o rok výš, aby ty utkání byly hodně vyrovnané, byly pro naše kluky i o něco jako těžší, složitější, ale hodnotíme opravdu tu pohybovou strukturu a ten pohybový talent s těma technickýma dovednostma, což si myslím, že splňuje veškeré ty kategorie, splní to, co máme dáno jako v klubové koncepci. Obecně vždycky uvádím celé číslo, že jako šéftrenér přípravek se starám od nějakých 120 až 130 hráčů od kategorie U7 do U11 plus nějakých 55 hráčů, které evidujeme v pohybové školičce, což je takový grassroots projekt pro začínající děti, které se můžou hýbat od 4 do 5 let. Jenom ať si dokážete představit, je to přibližně nějakých od 20 do 28 hráčů, které evidujeme v těch jednotlivých ročnících. Samozřejmě, čím jsou ty ročníky mladší, těch dětí je tam o hodně víc, čím nám stárnou do té kategorie nebo přibližují se kategorii mladších žáků, tak se ty počty trošičku jako zmenšují a máme tam i hodně partnerských týmů, kde třeba kluci dojíždějí z Jeseníku, Šumperka, Hranic, Přerova a z tady toho okolí třeba jednou týdně na trénink, takže na některém tréninku můžete vidět v kategorii třeba 26 dětí, ale reálně jich jako v klubu míváme kolem 20, což je ale oproti třeba ostatním ligovým klubům o hodně více dětí, než je tam třeba mívají oni, z toho důvodu, že se snažíme držet delší dobu a čekáme na to, jak se vlastně vůbec ten jejich pohybový talent projeví. A snažíme se s nima dlouhodobě pracovat. Je to hodně složitý, jak s plochama, tak hlavně s těma realizačníma týmama. My máme velké štěstí tady v Olomouci, že spolupracujeme s Univerzitou Palackého, s Fakultou tělesné kultury, kdy k těm hlavnímu trenérovi a třeba asistentovi dokážeme čerpat i ze spoustu studentů, kteří studují tělesnou výchovu a ze specializací fotbal. Takže dokážeme ty realizační týmy mít třeba ve 4, někde dokážeme mít v 5 trenérech, tak aby jsme zajistili ten kvalitní trénink, proces a vlastně tím, že sice to vypadá na papíře, že jich je tam 5, ale tím, že mají zkoušky nebo i trenéři mají svoje jako práci a podobně, tak aspoň reálně na tom tréninku většinou bývají 2, 3, 4 trenéři, tak jak to prostě vychází. Takže to je velká výhoda, že jsme i v tady těch velkých počtech v těch realizačních týmech a s tím je i spojeno, ale potom jako náročnější nějaké interní vzdělávání těch trenérů, aby věděli, bavíme se o nějakých klubových workshopech, kde se bavíme, jak vůbec s těma dětma trénovat, jaké mít přístupy, aby jsme byli opravdu v té kategorii přípravek co nejvíce sjednocení a nepředbíhali třeba sportovně v těch jednotlivých kategoriích. No, dařilo se nám vytvořit třeba podcast, který byl zaměřený na trošičku tu psychologickou, pedagogickou část, kdy jsme se bavili o tom, jak by měli rodiče přistupovat k tomu výkonu toho dítěte, ke komunikaci s tím dítětem a podobně, protože ta cesta k tomu stát se dobrým fotbalistou nebo ligovým fotbalistou je velice dlouhá a častokrát ti rodiče, když přijdou, tak strašně moc tlačí na výsledek, což není cílem kategorie přípravek ani u nás v klubu. A na to jsme potom navázali tím, že po té psychologické stránce, kterou jsme se snažili s nějakým jednoduchým podcastem říct, tak jsme začali řešit i stravovací režimy. Ne z toho důvodu, že bychom chtěli dostávat nějaké rodiče pod nějaký jako tlak, ale aby jsme nastavili ty děti do toho, že vlastně ten režim, který oni sportovně mají, je velice náročný. Jsou tady 3x týdně, mají tam sice i všestrannou pohybovou přípravu, ale pořád jsou to 3x týdně nějaké dvouhodinové tréninky, až dvouhodinové tréninky. A měli by vědět, jak mají přijít na jezení na ten trénink nebo jaký mají mít stravovací režim v té škole, aby předešli nějakým růstovým zraněním a podobně. Takže díky fakultě tělesné výchovy jsme vlastně dokázali naměřit jakoby in-body třeba kategoriím U10, U11 a pan
pan magister Pricel nám odprezentoval těm rodičům, co jednotlivé položky znamenají a jak by třeba, když byly nějaké kritické hodnoty, jak by na to měli třeba zareagovat stravovacím režimem a podobně, což si brali všichni rodiče jako velice pozitivní. Takže to bereme jako nějaké vzdělávání těch našich rodičů a hráčů do toho budoucna, do těch kategorií žáků, kde ten tréninkový proces bývá ještě náročnější než tady u nás v přípravkách. Samozřejmě, jak jsem říkal na začátku, že hrajeme nějaké okresní a krajské úrovně soutěží, které jsou jakoby oficiální, tak výhoda toho, že jsou kluci tady právě jakoby registrovaní v Sigmě nebo jsou v těch našich týmech, tak mají možnost se setkávat ve větší míře s týmy jako v těch mladších přípravkách, třeba Baník, Slovácko, Zbrojovka, které jsou hodinu dojezdově od nás, dá se říct také regionálně, ale samozřejmě ten výběr těch hráčů a podobně v tady těch velkých klubech je velice vyrovnaný, takže se sledujeme to, tu pohybovou složku s tou technickou, s tou dovednostní. No a samozřejmě čím ty děti stárnou, tak těch akcí tam přibývá a přibývá i ta vzdálenost, kterou ty naše děti cestují. Takže třeba ke konci té mladší přípravky kategorie U9 už se potkávají s tými, jako je Sparta, Slavie, jezdí na různé takové triangly a mini turnaje do Prahy a v neposlední řadě se dostávají i na zahraniční turnaje, které třeba máme ve Vídni, v Polsku, jezdíme do německého Hanoveru, kde se potkávají i týmy s týmy třeba z Premier League, potkávají se týmy ze série A, potkávají se s Bundesligovými týmama, což je velký zážitek. Nejde o to tady ty týmy jakoby porážet, ale vůbec se s nima potkat pro tu mentální stránku těch dětí je to taková jako velká zkušenost a zážitek, že to je to, co si myslím, že ten ligový klub dává navíc oproti třeba těm regionálním týmům, ve kterých těch hráči jsou. V těch úspěchů je samozřejmě hodně. Klukům se na některých turnajích zadařilo i výsledkově, vyhráli je. Nechci asi se jako bavit vyloženě o těch výsledcích, protože za mě jako za šéf trenéra přípravek je asi největší cíl, že dokážeme vždycky připravit dostatečně dostatek hráčů do kategorie mladších žáků, kteří jsou velice dobře pohybově a technicky připraveni a zvládají ten přechod. A poté dokážu vydržet až do kategorii dorostu, což se v mnoha klubech úplně nestává a vlastně i výsledek té naší práce jsou samozřejmě spousta hráčů v B týmu u nás, kteří hrajou teďka druhou ligu, spousta hráčů v A týmu, kteří prošli od přípravek celým klubem ve všech kategoriích až nahoru a vlastně všichni hráči, kteří teďka třeba z klubu odešli, jako je Ondra Zmrzlej, jako je Moja Chytil, Krištof Daněk, teďka mě vlastně úplně Tom Chorej, Lukáš Kalvách, tak jsou vlastně kluci, kteří dá se říct, že od těch přípravek tady byli. Jo, Davida Zimu si pamatuju já v kategorii U8, Krištofa Daňka v U9, jo, takže to byli kluci, co vlastně klubem prošli od těch přípravek a celou tou strukturu a díky tomu si myslím, že se dokázali dostat i do tady, na tady tu úroveň, na které aktuálně jsou. Určitě bez jakoby času těch trenérů a té obětovosti my jsme nedokázali pracovat s tolika hráči a tak kvalitně jako nyní, takže velké poděkování patří všem těm trenérům, ať těm hlavním nebo těm asistentům trenérů, no, obecně jakoby trenérům, které tady v klubu máme. Druhé poděkování by mělo patřit jednoznačně rodičům, které ty děti na ty tréninky vozí, podporují je, komunikují je a ženou je za tím jejich snem. No a v neposlední řadě nemůžeme vůbec zapomínat na klub, který ať je to samozřejmě občas náročný, tak zajišťuje plochy a vůbec to, aby jsme častokrát mohli odjet a určitý servis pro nás. Celkově prostě ta součinnost klub, trenér, hráči a rodiče musí být velké poděkování prostě všem, protože bez téhle součinnosti by ti hráči v těch přípravkách nebyli tam, kde jsou a neměli bychom z toho takové počty. Což je vlastně i trošičku výsledek té práce, že se podíváte na naše kategorie, kdy opravdu máme velké množství hráčů v těch kategoriích a pořád je možné, jakoby se snažíme jakoby navyšovat a udržet v co největších počtech to ne. Ano, všechny vlastně ty projekty, které máme, tak prezentujeme tak, že máme celoroční nábor. To znamená, že ve chvíli, kdy hrajete fotbal už v nějaké vesnici, v okolí Olomouce, nebo chtěli byste si to někdy k nám přijet do Sigmy vyzkoušet, není to vůbec problém, stačí mě kontaktovat a já vám domluvím termín, kdy můžete přijet na trénink, vyzkoušet si tréninkový proces u nás, dá se říct v jakékoliv té přípravkové kategorii a potom se bude řešit, co a jak dál.
Dále máme projekt Pohybová školička, který ten má tréninky úterý a čtvrtek od 16.30 do 17.30. Tam se můžete přihlásit děti ve věku 4 a 5 let, kdykoliv budete chtít i přes ten rok. No a poslední ten projekt, který ještě tady s tím je spojený, je i trošičku zaměřený na trenéry, že pokud jsem trenér, který trénuje na menší vesnici nebo v menším klubu a chtěl bych se sám vzdělávat a nemám třeba čas úplně dojít na nějaké trenérské licence, ale chtěl bych se přijet podívat, jak to u nás funguje, tak není taky problém se ozvat, přijet k nám a my s váma budeme se snažit vám co nejvíce pomoct, pozvat vás a se přijdete pojít na náhledový trénink a prokomunikovat proč, co a jak jakoby děláme u nás v klubu, abyste třeba získal nějakou inspiraci, jak trénovat vlastně u sebe v tom klubu.